Takže ahoj lidi, já vás zdravím a vítám vás u té recenze filmu. Byl jsem v kině na Kapitánovi Kapitánu Amerikovi. Tady máte lístky, byl jsem ještě s tátou. A je to určitě super film, je tam hrozně dobře rozvinutý ten děj, akorát, že ty akční scénky, jak se tam hrozně rychle jako mezi sebou mátějí, jsou trošku jako nedopílený, ještě na to nemáme jakoby tu technologii, aby jsme to mohli dobře zachytit, ale jinak ten film sám o sobě je dobrý, má jakoby, jsou tam smutnější scény, jsou tam veselější scény, někdy to tam je i komický a je tam jakoby, musíte se předtím kouknout na první díl a nebo ještě na Avengers, abyste jakoby to pochopili, protože musíte mít zmáklý prostě to Marvel a jinak to potom pochopíte a je to tam prostě jakoby hodně dobře zpracovaný, až na ty jakoby boje a tak. Určitě vám teďka nebudu říkat jakoby děj toho, co jsem dělal, bla bla bla, protože to bych vám spoileroval, to byste potom na to nemohli jít. Ale jestli chcete jít na nějaký akční film, tak určitě doporučuju. Jestli chcete víc takových recenzí, tak určitě lajkujte, komentujte, sdílejte, odebírejte a čau vás!